15. ročník českého sokového poháru odstartoval dnes v Martinicích a zná prvního svého vítěze. Marek Klus, nejprve velká gratulace a samozřejmě komentář. Jaká byla velká cena? Tak moc krát děkuju, velká cena byla super. Když jsem viděl první prohlídku velké ceny, tak jsem si myslel, že nebude ani pět čistých, ale nakonec se ukázalo, že koně tady byly vynikající, samozřejmě i jezdci, takže se dostalo 7, nějací s chybou. Já jsem začal vlastně se svým krádem, ten není úplně tak rychlej, protože jsem tam mám problém v nohosledu, ale skákal parádně, díky tomu i vyhrál. A s Lordánou samozřejmě měl jsem strach z Ládi Dretery, že pojede rychle, takže Lordánu jsem zkusil. Na Hoxer Nutrin jsem až moc zariskoval, díky tomu jsem o tom měl chybu hned na dalším kolmáku, kde zůstala kvá nižší, ale kobla skákala taky parádně, třetí místo taky super. Parkour to byl hodně náročný, protože spousta ostřílených borců se do té finálové desítky nedostala. Tak určitě, bylo tam spousta chytáků, technika určitě, na 145 bylo určitě všechno. Bylo tam určitě pár smolných chyb, vynikající koně, kde nedoskočili v trojskoku C-čko, nebo prostě nějakou lehkou chybu. Takový je sport, naštěstí mě to vyšlo, takže dobrý. Už jste zmínil Vláďu Treteru, ten přijel obhajovat loňské prvenství, nakonec jedna finálová chyba ho posunula až mimo stupně vítězů. Tak určitě, tady to bylo jasný, Aleš nasadil vysoké tempo, já jsem byl vlastně čistý, takže mu nezbývalo buď šlapat na čas, aby když bude s chybou, aby byl ještě na podiu, anebo se snažit jít čistě, ale dohonit kráda, takže zariskoval asi, já ani nevím, kde přesně udělal chybu, ale naštěstí přišla. Marek Klus dnes první a třetí, takže double hned při prvním kole. Jaký je to příslib právě pro tu začatou pohárovou sezónu? Tak určitě Lordána už běžela v únoru nebo na začátku března 145 a vyhrála v polských Michalovicích, takže jsem rád, že jí forma zůstala, i v Rakousku skákala super, krát došel vlastně letos poprvé tečko, takže jsem šťastný, povedlo se mu vyhrát, byl super pozorný. Jedem dál, určitě tyhle koně si nechám až do Kolína na 150, teďkom vytáhnu nějaké mladší ročníky do Brna, do Ostravy a snad nějaké body nachytáme i tam, ať hned z kraje můžeme být klidnější a třeba se snažit zajet někde do zahraničí, kdy už nebudu muset lovit nějak body v Českém skokovém poháru. Takže jasným cílem pro Marka Kluse je účast po třetí za sebou v tom velkém, letos opět olomouckém grand finále. Tak určitě pro mě, nevím, jestli to je tak pro každého, asi Zuzana a Ondra už to takhle nemají, ale pro mě je to zatím prostě v Česku to nejvíc, co se skáče, je to prostě extraliga, takže samozřejmě chci být součástí elitní čtyřky a prostě opravit si ten můj pád. Tak držíme palce a naviděnou v Olomouci v září v neděli. Snad jo, mějte se.